sobotu odehráli fotbalisté FC Žďaz Žďár nad Sázavou další domácí utkání Moravskoslezské divize, když jejich soupeřem byl Tatran Bohunice. Začátek utkání vyšel lépe domácím, hrajícím v černých dresech, neboť již ve čtvrté minutě se ujali střelou Fialy vedení 1-0. Žďárští povzbuzeni touto brankou měli převahu, kterou dokázali proměnit v 36. minutě sodomkou. Hosté se do své šance dostali ve 42. minutě, když z pokutového kopu snížili na 2-1 a stanovili tak poločasové skóre. Druhý poločas začali lépe hosté, když si vytvořili několik šancí, které však obrana domácích v čele s brankářem dokázala pokrýt. V 59. minutě se dokázali opět prosadit domácí a Šerif střelil třetí branku Žďáru. Ve zbývající půlhodině si obě mužstva vytvořila několik šancí, ale ty zůstaly nevyužity a žďárští tak zaslouženě zvítězili 3-1. Dnes to jsou strašně důležitý tři body, ty Bohunice byly těsně za vámi. Začátek zápasu ten byl ve vaší režii, až tak kolem té 30. minuty se to trochu zlomilo. Povedl se nám vstup do zápasu, byli jsme hodně aktivní, soupeře jsme přehrávali. Dali jsme gól, pak soupeř, bych řekl, trošku zapnul, trošku nás zlobil tou rychlou kombinací, ale kluci to dobře zvládli a myslím, že pro všechny diváky, kteří přišli, tak to bylo pohledné utkání, já si myslím určitě třetí ligový. Druhý poločas začali hosté trochu tlačit, ale po té vaší brance se to úplně vyrovnalo, to utkání, a už se to už jen dohrávalo. Ve druhé půli se nám nepovedl vstup do té druhé půlky, tam jsme jednou zaspali, super měl vyloženou šanci, mohl dát góla, naštěstí nás golman podržel a to nás trošku probralo, začali jsme hrát a dokázali jsme střelit ten důležitý třetí gól. No a pak škoda, že jsme neměli nějakou z těch vyložených šancí, které jsme měli, a mohl být zápas dokonce ještě větším klidu, než byl. Tímto vítězstvím se usadili na druhém místě průběžné tabulky.